Ahoj u nového videa v rámci boje proti plýtvání. Dní je teďka všude kolem plno, podzimu prostě patří. A já vám ji dneska ukážu v trošku netypickým podání. Udělám pečenu s oříškama, sušenýma brusinkama a taky šalotkama. Ve dvou variantách, s tím, že součástí té druhé bude taky kuřecí maso. Mám tady hezky barevnou selekci koření, podívejte na to. Česnek, kurkuma, bílej pepř, červená paprika a taky trochu cukru. Přisolíme. Takhle připravený kuře bych v ideálním případě nechal odpočívat do rána, ale samozřejmě, když ten čas nemáte, tak může jít taky rovnou do trouby. Rostlinný olej a naposledy promíchat. Výhodou tohoto jídla je, že je z jednoho pekáče. Nejdřív dám na 20 minut zapect maso a pak do tohoto stejného pekáče přidám taky dýni. Víte, jak to bývá? Často koupíte jednu celou velkou a pak vám kousek zbyde. Tak tohle je recept přesně pro tyhle situace. Hodí se jak muškátová, tak Hokkaido, ale klidně i ta máslová. Vidlavu dužinu, ale semínka ty použiju. Krásně vypeču do křupava. Nepravidelně větší kousky, obdelníčky, čtverečky. Hokkaido se nemusí loupat nikdy. Máslová někdy jo, ale tahle je mladá, malá, takže ji taky loupat nebudu. Já tady mám taky pár šalotek, který rád používám pro jejich jemnou chuť, ale do tohoto receptu by se výborně hodila i klasická žlutá cibule. Snídka rozmarínu, sušený ovoce, brusinky, super by byly třeba i třešně. Pro případné budoucí dotazy, nedělám dýni na sladko, to ovoce tomu dodá jenom takovou jemnou nasládlost. A vlašský ořechy. Jsou prostě barvy podzimu. A jdeme dál. Kuře trošku na stranu a všechna zelenina dovnitř. Sůl, trocha pepře a mám tady jeden triček. Rozpuštěný máslo a lžíce medu. Díky tomu se obalí každý kousek dýně. Tady ty výpečky z kuřete dýně neskutečně ochutí. Nádhera. Kuře může zpátky na zeleninový lůžko. 200 stupňů a dalších 25 minut v troubě. Na posledních 10 minut dám na troubě vypect taky dýňový semínka a chleba. Ten je z mrazáku. Když začal ztrácet na kráse, tak jsem ho zamrazil a teďka ho jenom rozpeču. Chleba jako novej. Dýně je tak akorát upečená. Zachovala si strukturu a je měkká. Vypadá to fakt dobře. I ty semínka. Krásný křupou. Teď máte na výběr, jestli chcete masovou verzi s kuřecím masem, anebo čistě vegetariánskou. Postup je úplně stejný. Druhou si zpestřím kouskem čerstvého sýra. Ať je podzim.